Tak já dneska asi to mám jednoduchý v tom, že můžu být spokojený, protože jak výkonem, tak výsledkem jsme asi to zvládli tak, jak bychom si přáli. Myslím si, že hlavně ten první poločas z naší strany byl kvalitní a že to naše vedení bylo zasloužený, i když třeba ten první gól nám trošku Baník pomohl samozřejmě tím vlastním gólem, ale vzhledem k tomu průběhu zápasu, tak si myslím, že to bylo zaslouženě. A bohužel v úvod druhé půle jsme udělali chybu, tam zbytečná penalta a tam jsme prostě měli takovou desetiminutovku, kdy samozřejmě ten soupeř ucítil šanci a my jsme trošku znejistili, ale jsem rád nebo cením si toho, že to mužstvo postupně tu hru asi vyrovnalo a začalo si vytvářet zase další šance. I když z těch ložených šancí jsme nakonec gól nedali, ale Dumby to krásně trefil za 16. Takže ten gól nám strašně pomohl v tom, že jsme se uklidnili a pak už jsme dělali to, co jsme měli a dobrým takovým taktickým výkonem bych řekl, že jsme to dovedli do toho vítězního konce. Dobrý den, zeptám se na dvě věci. Zaprvé Lukáš Čer říkal, že jste přesně věděli, co hrát na Baník. Můžete to nějak rozebrat víc? Mluvil o středu hřiště, kde Baník hraje jeden na jednoho. A druhá věc, jestli můžete okomentovat Luku Kulenoviče nějak, jako, jaký je hráč, jaký je kluk, jak se sem dostal vlastně. Tak já si myslím, že většinu těch utkání víme, jak chceme hrát. Myslím si, že ten náš projev byl asi takový, nebo byl podobný třeba tomu, jak jsme hráli v závěru toho jara. Těch hráčů tam bylo hodně podobných, přibyl vlastně akorát Chali do té trojice vzadu a Luka Kulenovič vlastně nahradil Viktora Latunžio, takže o to jsme se snažili. Věděli jsme Baník, že přešel taky na ten tříobráncový systém, ale věděli jsme, že ho hrajou chvilku a že tam dělají chyby taktický a že mají velký hřiště a velmi dobře se nám dařilo prostě v té přechodové fázi dostávat míče na ty naše podrotové hráče, který měli prostor volno a pak byla otázka toho, jak jsme to řešili. Tam jsme to asi úplně tak zase dobře nikdy neřešili. Myslím si, že z těch přechodů rychlejch a z toho přečíslení jsme mohli prostě ještě udeřit víckrát. No. Takže to se dařilo, ale to finále zase se nám úplně nedařilo, jako když to řeknu. A co se týká Luky, tak já jsem rád, že dneska takhle to odehrál, protože samozřejmě přišel z bosenské ligy, z malého klubu, který hrál o záchranu jenom, ale my u něj ty předpoklady vidíme, je to nesmírně pracovitý útočník a myslím si, že dneska hlavně tu první půli, dokud měl sílu, tak byl velice platný. Ještě ptal jsem se Lukáše, bude dávat góly, protože... Kdo, Lukáš? Lukáš, nevím, ale Luka, jestli bude dávat gólovej. No, tak to se uvidí, tak samozřejmě nějaký předpoklady k tomu zase má. Dneska třeba v nějaký ložený šanci se nevybavu, že by byl, ale myslím si, že byl u toho druhého gólu vlastně v tom vápně, šel dobře na první tyč, čímž otáhl toho stopera a Lukáš Červ tam zůstal sám vlastně, takže někdy je to o práci, někdy je to o té efektivitě, ale i v té přípravě jsme měli utkání, kdy on prostě v šancích třeba byl, nějaký gól, jeden gól myslím dál. No. Drajíčko, trenére, ještě jedno bych se chtěl zeptat potom na atmosféru, na fanoušky, co by na to, jak vám se to osobně líbilo, jak to týmu případně taky pomohlo? Já si myslím, že to byla velmi hezká dneska atmosféra, samozřejmě i díky fanouškům Baníku, kterých tu bylo dost, ale myslím si, že ty naši si ničem nezadali a my jsme to vnímali, doufám, že jsme jim udělali i radost vlastně tím výkonem a že jsme je chytli, že bylo vidět, že ty kluci chtějí na tom hřišti a že za tím vítězstvím šli a doufám, že nás budou takhle podporovat v těch dalších zápasech. Dobrý den, já bych se zeptal na Dumbiu, jak se vám zamlouval jeho výkon. Tak my víme, že Dumby je velice kvalitní fotbalista, někdy trošku, řekněme, třeba náladový, ale tu kvalitu má, takže je důležitý, aby on k tomu přistupoval, jak má. Cením si toho, dneska odehrál 90 minut, přitom po návratu ze soustředění byl nemocný, vlastně do středy netrénoval. Takže měl individuální program ve středu, od čtvrtka teprve začal, kdy byl lehký trénink, ale šel ještě individuálně vlastně s jedním tréninkem a nakonec dneska odehrál 90 minut, což jsme v plánu neměli, ale samozřejmě to korunoval ten svůj výkon tím krásným gólem a i tím, že vydržel celý zápas, tak já jsem za to rád a ukazuje to, že ten svůj strop má ještě třeba někde jinde. Ještě bych se zeptal, jestli už víte, jak to vypadá s Chalušem. Já si myslím, že bude snad v pořádku, no. Nechci to zakřiknout samozřejmě, vždycky se ví až třeba ten druhý den ráno, jak to vypadá, ale snad to bude dobrý. No.